já jsem to rozbila. Už dobrý. Je to máš dobrý. Ježíš, je snad nahoře, ne? Nech to hoj to praska. Protože tak mi ty nohy nahoře? Ten nový gauč. Ne novej. Ten nový. Au, že si s tím mobilem tak cihla. Ten nový. Au. A co vám teda říct na začátek? Čus. Čus, nechci říkat, to je jaký chlapský. Jsi snad holka. Ty jsi fakt blbej, opravdu. Třeba si nase. No, co to je? Já nevím, já nevím, co točíme. Jdem na to asi. Já si říkám půl hodiny, jdem na to a potom než začnu točit, tak... Ahoj. No nebež, já tohle točím na rukama, to nejhorší. Tak mi řekni, co mám říct, co mám říct. Už jsem začal a ty furt mluvíš něco. Takže tady já jsem u dnešního videa a dnešní video bude po dlouhý době s Nikki. Čus. Jinak, kdo by nevěděl, tak jsme zase v naší místnosti pohodkali ten gauč. Lehce jsme ho rozbili, že? No. Fakt se, nenafukovací a on se roztrh a teď ta jedna vrstva pod náma je vlastně úplně roztržená, takže tady trošku plavem na vodě, no. Podana. A se nevím nějak prodlučovat, asi jste už zjistili podle názvu, co dnešní video vlastně bude, Nikki, co to bude? Poznej, co máš v puse. Poznej, co máš v puse, vlastně určitě to znáte, všichni to točili, jenom my, zas ne. A teď už jsme tak jako ready a můžeme na to. Můžeme na to rovnou. Každý jsme si, takhle ukáž, teď jsme si takhle po baráku se sbírali asi 8 věcí. Nevíme, co ten druhý má, takže to bude, jako to asi smysluplný, že nevíme, co ten druhý má, kdyby jsme to věděli, tak asi to nemůžeme hrát. Jinak doufám, že zvuk je v podě, protože jsme asi u té kamenný zdi, kde se ten zvuk odráží, jak z trampolíny. A nemusíme, hele, tyhle, nemáme šátek. Ježíš, tak zavřem oči. Ne? Nevím. Pane bože! Instalace. Nebo to je... Ne, se střílel po řadě. Dneska jich budeme se střílel po jednom. No ale to je blbý, zase to andava, tohle. Ne, je to lepší. Protože aspoň co je střídáš. Tak dva. Ne, po jednom. Fakt dělej to lepší, prostě střídáte se. Tohle je fakt lepší, to je jedno. Tak jo. OK, sehnali jsme si takovouhle krásnou čepičku. Nějaký pandy černý. Není bílá panda. S černýma očima. To, že jo? A tak to není panda asi. A co to asi je, mýval? Třeba. Smluj si ty brejle. Já si. No ale to je hrozný, to se prostě celý, se spadnul. Do díry. Jinak lidi, že jsem vám chtěl poděkovat, protože jsem koukal na ten poslední prank, co jsme jako točili, nebo co jsem točil na Marka. A to video mělo za den 150 000 shlednutí. To video bylo, nebo je možná ještě, první v trendech. Takže pokud se vám takový pranky třeba líbí, tak bych mohl třeba natočit na Nikki nějaký prank. Jasný. Ne, to bych neudělal. Hele, nevím, už to prodlužovat, to nesnáš taky to kecání, taky to nemáte určitě ládě, že youtuber tam půl hodiny kecá v reklamách a potom... Jo, jinak je ta reklama na čepice. To, je to reklama na, to je Snapbacks. No. To s čím první? No ne, jakože... Jsi hala? Okámen! Okámen, inženýr, že mi to zkazí můj účes, můj HR mi to zkazí. Můžem? Tak jdeme na to, OK. To poznám všecko, nebudeš vědět, co se stane ani. Nic nevidím, ready. Jdeme na to! Make-up challenge! Co to je? Co děláš? Já se bojím, to natahuješ úplně. Nenatahuju. Lalalala. Co to bylo? To bylo tvoje prso? Nevím, jo. Sorry. A se mařička jak piču. Vůbec se tím to dřevení, když jsem byl malý. Správně. Když jsem byl malý, jak jsem to lízal úplně. Nevím proč, jsem to prostě k tomu čuchal furt. Maria. Lidi, tady to bude přehnaně dobrý, protože já tam mám fakt dobrý věci. Haha. Co tady máme v té kabelce? To smrdí tady v té tašce úplně. Teď cítím nějaký drogy. Nevím, co to je přímo. Nebo ne? Ale dobře, to nebo má ne. To dobrý odér, jdem na to. Jo, to je taková, to je v pohodě, to čistí, jakoby. To není jak dobře dokam? No, prostě se nahni k tomu. Otevři pustošku. A radši ten jazyk dej zpátky. Tak vyblázni jazyk. Co to je? No, musíš, čukni si k tomu. To možná poznáš. Půjde na mytí nádobí něco? Ne? No, taková ještě takového záchoda, no. Cože? Zakoukni.
A my... Co to je? To je na to nádobí, no, to je takový třeba, když... To je fakt hnus. To je takový, když tam vlastně nemůžeš něco sundat, třeba nějaký hnusný párek za skly, nebo tak, tak musíš to tím vlastně vyndat. Tak... Ježíš. Fuj, prej, ty prej. A to je hnusný. A já, tak vyplázni jazyk. Hele, dej mi to do pusy. OK, dáme druhý kolo. OK, dáme druhý kolo. Můžem. Můžem. Vyplázni jazyček. No. Co to je, ty vole? To je nějaká vařečka druhá. Co to je, ty vole? Nešahej na to! Co to je? Co to je? Můžeš mi to zabít nebo ne? Nemůžeš si to zabít. To je taková ta odrazka, ne? Ty seš taky jako, tak se ti přilepí kolem. Jako na koho? No, taková to na krk. Nebo teda na to. Odrazka na krk. Dělej, dej mi to do... Není to voda mimo. Ah! Nech to, když se to zničí. To je CDčko. Jo. Ty seš retá, protože mě necháš do toho kousat. Tomu nic není, ježiš, ty... Ty se do toho zahryš úplně teď, konec nohča trhá. Kdybys to řekla, nekousi do toho, je to... Ne, to by až to hraje každý den jenom. OK, CDčko jsem poznal, ale to jsem úplně typnul, myslím, že řekneš. Ježiš, ne. Jdem na to. Ready? Jo. Ready. Jsi tam vyndal z kudlní tašky. Ty kudlří pusu spíš. Nevím, co to je. Můžem. Tyba, to je co z kuchyně. Cítím česnek. Otevři pusu. Prase. Otevři pusu. Nechci, vy to strčíš někam do krku. Tak já tam z druhé strany, jo? Co? A drž si to. Cibule. Ježiši, nevíš? Ne. No, takže žádný bod, sundej si to. Co to je? Bórek. No, to je skoro stejný jak cibule. Jo, jsi taky cibule. Jdem na to, Niku. Jsem připravený na toto bolíznout. Můžu nebo ne? Můžem? Můžem. Je to humus? Otevře pusu spíš. Ne, můžu to rozbít nebo ne? Ne. Fuj, tohle ťák. Na smrkání prostě. Ubrousek. Že jo? Jo. Tak jako když mi to strčí, to pustí, tak to mě... Co to je za easy tohle z toho? Co? Já ti dám? Hele, ok, ale jdi na další věc, Niky, vem si to, on tu pandu na hlavu. Je teďkon to bude nejvíc zůstý. Já se bojím. Přes oči, ale přes oči. Já se strašně bojím. A teďkon to bude nej... Hlavně teďkon radši moc neplazuji jazyk, jo? I to bude nej... Pojď k tomu jakoby. Nech... Ty vole, vypadlo pouzdro, pacha! Musíš to voliznout aspoň. Co to je? To jsi blbek. To už víš, ne? Nějaký stroječek asi. Jaký? Na pousy. Jo. To mám na ty svoje fousy, který nemám. To mám své vlasy! Nech to! Co lidi, boj, já to zatím, mě to docela baví celkem. Zatím všechno jsem mohl, Nikola neví nic, pohodka. Ty jsi mimo. Ale neviděla jsi ten kedlu, paní. Můžu? Můžeš. Nech tu ruku, Ježíš. Vrátit. Jazyk pořádně. Já se chce zvracet. Pořádně ho vyplázni. Ještě. Ještě. Já už to nechci, asi. Ještě. To je něco skleněnýho. Ty jsi taky skleněný. To je sklenička. Ne. Pořádně ho vyplázni. Fuj. Udělej taky to je, já nevím, co to je. Udělej městičku. Taková skleněná koule. Ne. Taková ta, jak tam sněží v ní. Že jo? Ne. Už mi to opusí. Ještě víc. Jak mi to opusí. Wow, už vím, co to je! Fuj, rozbije se to! Já jsem to prostě věděl, vejce za strany. Úplně nesnáším vejce. Úplně nesnáším syrový vejce, úplně vidím to kuře, jak vyběhne z toho. Jsou pěkný, ale... Teď ti dáme něco trošku easy, ať ti dáme trošku něco lepšího taky, po nějaký době. Jako teď udělej takovou misku, víš, jako takovou... Jak se spobrindala. No, pasta na zuby. Taková ta sladká pro děti. Pana Hraška, skonč to tady. Tak mi to otři. Nikolo. Fuj. Dobrý, jdeme další. Počkej, ty jsi to uhodla nebo ne? Uhodla, jo? No. OK. Já jsem to vejce taky uhodl, takže jako zatím very easy. Very, very TV fix easy. Já už to chci mít puse, dělej. Čekaj. Ham. Vyplázni jazyk. Fuj, já se bojím. Může. Lolo. Vyplázni, pořádně. Ham. Něco plastovýho, už to vím. Sklenička, teda, ne. Žička vlastná. Vyplázni jazyk. Nůžky. Že jo, konec nůžek. Že jo. Ty vole, já jsem největší pán tohleto. Já jsem to věděl, já jsem také strčil ten jazyk prostě úplně také obouma těma kruškama a věděl jsem. Nůžu ti vlasy. Ne! Dělej! Ne! Řekni, že mě miluješ. Miluji tě.
Dáme tam něco, něco dobrýho už konečně. Díku, máš velkou pusu? Nemám. No, vypadá z něho otevřený pusu. Ale to je to. Drogy! Jazyk. Co to je? To jsou ty tvoje prášky posraný. Fuj, nedávej mi to. Ne, dej to zpátky. No fuj, ty jsi to se jí volízala, nebudu tam zpátky. To je vysypaný večer. Ne, já jsem to chtěl vysypat takový fel, mi to z toho nešlo. To asi jeden se vysypal ještě. To vůbec. Prej drogy, ale klasa, že jsi sfetovat. OK, pojď, mega, to bude dobrý. Všechno poznáme teďka na první sekundu. Jo? Ready? Jo. Skoro řekni ready vždycky, jakože abych se... Ready set go. Musíš to volíznout. No fuj. Hruška? Jo. Ty jo, já jsem věděl, že ji tam máme. Já jsem věděl, taková měka už schnila, ty vole, to je přesně ona. OK, lidi, máme tady, lehce se blížíme ke konci, už tady mám posledních kolik, já tady mám. Tři věci, rychle to uděláme, protože teď to bude easy. Dáme klasiku, nevidíš? Ne. Dáme klasiku, jo, klasiku, teď nevím, kterým koncem tam mám dát. Můžem. Víc? Já se bojím. Víc? Hodně. Jak nejvíc umíš? Nechci. Můžku na... Banán! Ježí. Teď já, poslední, jo? Ne, já mám ještě 900. Aha. Tak dělej, pojď, mega. To. Můžem? Ne. To teď kdyby zlápala bouka do ruka, strčám ho do pusy, aby se tak posral. Malýho, něco malýho, no pojď. Co to je, dej mi toho pusy, já se toho nebojím, hám. Dělej. Jelení luj. Že jo, já to cítím, ten vosk z toho. Teď já? Jep, tak jo, ty mám v mý kouzelný kabelce. Dáme něco, už teď, já už tam nemám ty hardcore věci, já jsem mi trošku už vypotřeboval, jako dáme takový lehčí, jo? Neboj se, je to čistý nový. A to, že pusu, vyplázni jazyk. Plošinu. Do roviny, na rovině. Bacha, sežere ti to. Je to toxický. Otevři pusu. A zkousni to. Hubička na nádobí. Ty prase. Prisko, ty mě posloucháš. Ty pojď, zkousni to. A ty ještě ham, jde to s ním. Ještě máš nějakou věc? Poslední věc. Mám poslední věc. OK, jde na to. Ready. A panda, uro, tady kymáci ty bouličky. Tak. Panda, můžem? Ready, uro, můžem? Jazyk. Dej mi toho pusa, z toho nebojím. To je nějaký papírný kolo, to leťák, co? Ne. Fuj, co to je? Ty s tím mažeš, co to je? Nemažu tě s tím. Co to je? Kanička tady to. No. Je to moje puta. Jo. To si děláš srandu. Co jsi mi strčila do pusy? Kaničko, tohle. Já jsem cítil boty, ty vole. Cítím své boty, poznám své boty, ne? Fuj. Ještě to hoď třeba na tu hrušku. OK, poslední věc. Ne, já už nechci. To už je v pohodě. Jo. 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 Co to je? Tak jo, tak by bylo asi všechno, Niku, pohodka, ne? To by bylo asi všechno. Hele lidi, pokud byste chtěli teda, nevím, další videa s Nikin, tak zkuste vymyslet něco do komentáře, co by se vám třeba líbilo, protože my tak jako pátráme po YouTube, občas vymýšlíme něco, máme ještě něco v plánu, ale třeba pokud by se vám od vás něco líbilo, viď, tak by jsme to rádi udělali, viď? 100%. Hele, my jsme říkali, co třeba make-up challenge, že by mohlo být docela dobrý, napište do komentáře, jestli byste chtěli, vždycky se za vás najmou očama, že bychom malovali toho druhého, by mohlo být super, bychom mohli nějak natočit, nějak pohodka. Pohodka, ne? Pohodka. Tak jo, my se s váma sebe mluvči, sledujte videa, dejte like, abyste to udělali, jestli se vám líbilo. Určitě zkočte na fanpage, dejte tam like, abyste o všem věděli, viď? Mhm. A to bude asi všecko. Dejte odběr. My se s vámi loučíme a u dalšího videa zatím. Čus! Čau.